Tak ahoj, Mrňouskové. Přeju vám k dnešnímu svátku dětí hodně zdraví, štěstí, lásky, spokojenosti. Ať se vám všechno plní, co si budete přát. A posílám vám tady maličkost, protože na vás moc myslím a mám vás ráda. Tady je jeden dortík nádherný s marcipánem. A tady máte borůvkovej, kdo má rád ovocnej. Moc vás pozdravuju, užijte si dnešní den, opatrujte se a natáčejte, budu se těšit. Mějte se krásně a čau čau, vaše Ivča.